Já jsem Kuba a tohle už je druhý díl mýho pořadu na YouTube o teniskách. A po mý pravici tak už mám jeden z dalších modelů a dnes to jsou Nike Air Max 90 Varsity Mace. Se na ně jdeme podívat zblízka. Koukám na ně zblízka. Vidím, že jsou žlutý. Docela ulet. Skaničky. Taky žlutý. Černý prvky. Jsou kožený, ale vypadají gumový. Je to nová technologie Vectec. To mají patentovaný. Očekávám, že jsou asi voděodolný a hodí se k takový tý žlutý pláštěnce. Dobře chutnají. Jsou kluzký. Tady si můžeme povšimnout a tady bublina, já mám rád. A Air Maxy jako takový už jsou na trhu 25 let, celkem oblíbený. A já bych je chtěl vidět na sobě, tak se na to půjdem podívat, no. Tak dneska jsem zkoušel jenom jednu botu. Hnedka na úvod vstup do boty dnes méně příjemný. Jinak v botě zase super pohodlí. U Air Maxu klasika. Dále bych sem chtěl říct, že nevím, jak na vás, ale na mě sexy. Když je v pátek ta zábava, tak si myslím, že tam byl největší bourák. Šel bych na to je nějak zhodnotit. Takže botám dávám 6 z 10. Trošku mě zklamaly ty vstupy a výstupy z boty. Sice uvnitř boty příjemný, chůze a doskoky perfektní, ale bohužel, hlavně já jsem člověk trošku beze síly, takže se mi tam úplně jako nejlíp nalezlo. Doufám, že třeba někdy přijdou nějaký modely, které budou mít 10 z 10. Se necháme překvapit. A kdybych měl tu žlutou pláštěnku, tak si myslím, že tyhle ty chyby bych přešel a nějak bych to jako zvládnul, ale prostě teďka jsem rozhodnutý a já se těším na příští díl zase. Třeba tady bude nějaký zajímavý kousek.
Ahoj.